Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je docent Radim Valenčík a já ho tady vítám a přeji, pane docente, dobrý večer. Dobrý večer a pokud možno i příjemný. Tak máme po krajských a senátních volbách a my jsme se vždycky spolu bavili o tom, jaká je vaše analýza těch voleb. Tak mě by nás by zajímalo, mě teda také, jak vy jste zanalyzoval ty letošní nejdřív krajské a potom ty senátní volby, do třetiny toho senátu. No, není to jednoduché. Ještě začnu povídat, já tady ještě zpětnou vazbu, vy tam nemáte? Já ji tady nemám, zatím. Tak to je výborné, když tam není, tak je to dobře. Mně to nevadí. Jinak já jsem zvyklý, teď jsem se nacvičil na ten pořad tím, že učíme online, to je velmi podobné, ale něco horší, protože já tam nemám kapala, jo, kdyby tam byl někdo a kladl mě takhle otázky pořád, tak by se mě učilo stokrát líp, to musí navrhnout jako zlepšení. Zkuste. Tak teďka pokud se týká těch výsledků, já se přiznám, někteří posluchači, třeba se jim to i nebude líbit, já jsem tentokrát měl největší rozpaky, komu vyjádřit své preference, protože možnosti volit byly velmi omezené u nás na Praze 1, mohli jsme volit senátora, to dopadlo, jak to dopadlo, a o tom se potom také ještě zmíním snad. A ten výběr nebyl u nás na Praze 1, prostě tam byli všichni nevolitelní, jediný, koho jsem chtěl, uvažoval, že budu volit, už také, protože je to sociální demokrat, ale hlavně syn mého velmi dobrého kamaráda, tak když jsem byl na jeho předvolebním setkání, on tam přivedl Petřička a tu novinářku, tu Petrušku Šustrovou. A říkali tam tak strašné věci, že jsem prostě nakonec nemohl volit ani jeho. Jo? Takže někteří kandidáti na senátory se chovali tak, že fakt se stali dokonce nevolitelní. Není to jediný případ tady tohle. Svědčí to zaprvé o procesu degenerace nejen starých, ale i nových politických stran. To je první. Ten proces stranictví, mám tím na mysli i hnutí, ano, pochopitelně, tak pokročil tak, že strany se u nás přestávají stát nositeli racionálního hledání cest řešení problémů, vyvažování vlivů, neplní ani svoji kontrolní funkci a podobně. To je jeden obrovský problém naší země. Riziko představuje, jak neúplně kompetentní vládnoucí koalice, ale naprostá neschopnost a řekl bych i neetické chování stávající opozice. A volby to i potvrdili. V podstatě voliči se snažili utíkat do neznáma částečně. Do neznáma ve dvou smyslech. Jednak tam, kde mohli, tak volili neparlamentní strany nebo subjekty, které s parlamentem měly minimum společného, nebo volili nejméně známé piráty, kteří jakoby ještě se neúplně dokázali etablovat, přehlídli to, že piráti se stali vlastně nejkonformnější stranou z hlediska současné globální moci. Oni díky své neskušenosti, patrně i díky tomu procesu vzniku, kdy byli patrně i nějakým způsobem kontaminováni a rozpracováni ze strany těch sil, kterými globální moc disponuje, tak se stali stranou nejkonformnější vůči těm globálním manipulátorům. Oni si to sami možná ani neuvědomují a jejich voliči už vůbec ne. Ale už to, že třeba nepodpořili Assangeho, že ho nechali tomu osudu, který nemilosrdně trestá ty, kteří projeví snahu, aby se lidi dostali k pravdivým informacím. To už o něčem svědčí, jak je možné se hlásit k principům toho původního piráctví a být lhostejný k osudu Assangeho tím způsobem, jak to piráti až demonstrativně skoro dělají. Ten problém tady je. Kdybych měl odpovědět na to, proč ten problém vznikl, tak bych potřeboval přece jenom se vrátit o kousek do oblasti takové obecné teorie demokratického systému. Máme na to čas? Máme na to čas, ano. Výborně. Tak já se pokusím provést takovou úvahu, kterou třeba některým se nebude líbit. Ono se říká, že
dělení na pravici a levici ztratilo svůj smysl. No ztratilo a nestratilo. Ztratilo to tradiční dělení na pravici a levici, ale samotná podstata tohoto dělení zůstala. A ta spočívá v tom, že každá společnost obsahuje nějaká historicky vzniknuvší privilegia, která si vytvořili ti, kteří je obsadili v daném společenském systému. A ta privilegia vznikla jenom díky tomu, že byla a musela plnit i produktivní roli. Ta privilegia jsou vždycky do určité míry funkční. I rozkastování společnosti, i majetkové rozdělení, i rozdělení výsad může být funkční v nějaké společnosti. Umožnit její fungování. Ono to jinak nejde. A pravice vždycky je na straně obhajoby, uchování těch výsad a těch, kteří jsou s těmi výsadami spojeni, tak jak se v historii v té či oné společnosti, ať už byla otrokářská, feudální, současná společnost, jaká se vytvořila. A pak je tady levice, která vzniká z odporu vůči dysfunkčnosti těchto privilegií, protože tak privilegia dříve či později začnou selhávat, nazrává nutnost reformy. Nositeli té reformy jsou ti, na které ta privilegia svazují nebo na které dopadají jejich důsledky. A ti nemají jinou šanci, protože nedisponují ani mocí, ani penězmi, za kterou si lze kupovat leco, včetně moci, tak musí vytvořit alternativní myšlenku. Musí vytvořit étos ideje, étos víze změnit k lepšímu, étos vycházející z pochopení problémů, které jsou, z problémů, které lidi tíží, a musí ukázat cestu jejich řešení. Buď fixy té cesty, anebo realistickou cestu. Čím je společnost modernější, tak tím, aby ta levice vůbec měla šanci, tak musí ukázat tu cestu realističtější. Ta levice nemá jinou možnost. Ona nemůže přicmrdávat obhajobě privilegií. Ona musí ukázat, ta privilegia v tomto selhala, vyvolala tato a tato problémy. Je potřeba nesetrvačný vývoj společnosti, je potřeba vysvětlit, o co je společnosti jde, jak problémy řešit a je potřeba přijít s pozitivní vizí. Tak v tom druhém, nebo v tomto úkolu, v tom, aby ta levice byla schopná toto říct, tak naprosto selhala. Původně se členila u nás na tu, bych řekl, umírněnou a tu divočejší, čili komunisty a sociální demokraty, teda mám na mysli, že komunisty jako ta divočejší a sociální demokraty jako ta mírnější a nějak se to vyvažovalo, ale obě tyto složky té tradiční levice selhaly a ty pokusy vytvořit, protože v politice vákuum není, na tomto místě nějakou alternativu naprosto selhaly. Piráti tím, že se stali globálně konformní silou, respektive silou globálně konformní vůči globální moci, aniž by pochopili, jak ta moc funguje. SPD, protože nepochopilo roli teorie a domnívá se, že vystačí s poměrně jednoduchou a na nespokojeného občana orientovanou veřejnost a neuvědomuje si dostatečně, že první problémy, ve kterých se budou lidé názorově štěpit, tak bez dobré teorie začnou narušovat jednotu toho politického subjektu a omezovat její příznivce. Každý politický subjekt, který má mít perspektivu, musí být mnohem více integrující, než si kdo dovede představit, aby v té tvrdé konkurenci obstál. A žádnou jinou alternativu se nepodařilo vytvořit. A co hůř, nejenom, že selhala levice v tom hlavním, já tomu vždycky říkám, bez revoluční teorie není revoluční hnutí, má-li by někdo skutečnou levici, tak prostě pohrdání teorií, propagování v podstatě politické negramotnosti, jak to dělali některé strany, včetně komunistické, to prostě nejde. Tak díky tomu začala degenerovat i pravice, která když se k vládě dostalo ANO, dejme tomu, využilo toho mocenského vakua, vstoupila tam jako netradiční subjekt, vstoupila tam s podporou určité ekonomické moci, tak v tu chvíli ta demoopozice, jak se nazývá,
nedokázala nic jiného, než okopávat, včetně použití různých faulů, tuto politickou sílu. A tím degenerovat jako opozice. Tak se opozice nechová, zejména v těžké situaci, zejména když se děje něco, kde je potřeba buď postavit samonosnou alternativu, anebo konstruktivně spolupracovat. A v tu chvíli trapně okopávat, no tak to je to nejhorší, protože tím tato politická síla ztrácí etos, vizi a v podstatě celý ten aktiv této strany také začne jenom myslet, jak se dostat ke korytkům, no a to je to nejhorší, co může být. Takže ta situace je opravdu neradostná a ty volby dopadly podle toho. Volič tentokrát neměl koho volit, kál zoufale k různým náhradním subjektům, stejně neměl v tomto případě šanci, kromě určitých lokálních uskupení, která jsou je to změna, která byla založena na důvěře občanů, tak neměl šanci takovýto subjekt najít a volby dopadly tak, jak dopadly podle toho. Co říkáte, pane docente, tomu, že v podstatě, teď se vrátím k těm senátním volbám, už se to nakousl, že se tam do druhého kola nedostal jeden jediný kandidát, který se hlásil k vlastenectví, k národovectví. Všichni kandidáti, kteří se dostali do druhého kola, vyznávali to područí globální moci, to područí Evropské unie a v případě toho demobloku nic jiného neumějí, než okopávat, jak jste říkal správně, v době nouze tu vládnoucí stranu a vládu. Mám teď na mysli především, a mě to velmi překvapilo, ten politický dinosaur paní Mirka Němcová, která okamžitě po zvolení jí narostl hřebínek do Senátu, ona se musí vzdát poslaneckého mandátu a tvrdí, že budou se snažit hned potom, jak skončí ta nejhorší vlna koronaviru, o vyslovení nedůvěry vládě. Dokonce paní Němcová, ale další z ODS řekli, že by vláda měla požádat o důvěru sama. Já to právě v době této opravdu pro vládu nelehké situace, tak to vidím jako ubohost. Jak to vidíte vy? Napřed začnu, proč se tam dostali ti, co se tam dostali. To má dvě příčiny, podle mě. Ty strany, které představují, a to je poměrně široké spektrum stran, odpor vůči establishmentu, alespoň zdola, ve smyslu své členské základny, tak neměli šanci koho volit. Tentokrát ta žárlivost vůdců jednotlivých strán, těch bafuňářů, kteří tam jsou, platí to hodně obecně, nebyla z větší části schopna postavit kandidáty a do Senátu musí člověk určitým způsobem veřejně známý, ale i se svébytným myšlením, tak nebyla schopná postavit. Proto volič těchto stran nepřišel. Nepřišel ze dvou důvodů. Jednak protože nemá rád Senát a myslel si, že když nepřijde, ano, takže tím protestuje, tím se přišlo o obrovskou část voličů a těžko na to doplatí celá společnost, ti voliči sami pochopitelně. Je to, co se podařilo tu představu vytvořit, aby byla sdílena mezi voličstvem anti-establishmentovým. Je to hloupost pochopitelně, ale anti-establishmentoví voliči jsou schopni věřit ještě větším blbostem. A druhá věc, že opravdu to hlídání těch bafuňářů reprezentujících ty strany protiestablishmentovské, tak tam nepřipustilo dostatečně kvalitní kandidáty a to byla druhá forma jakoby odporu vůči, jo, prostě proto to byl druhý důvod, proč voliči těch anti-establishmentů nepřišli. No a tak to už potom obsadili 20% voliči těch stran, které představují ten establishment, protože ti rozdávají korytka a věděli, že se jim to přinejmenším i materiálně vyplatí, takže proto dopadly volby tak, jak dopadly. U nás na Praze 1, kde byla zvolena paní Němcová, dneska paní senátorka Němcová, dopadly vlastně nejlépe, jak mohli, protože když se mě vždycky ptali, jak dopadnou volby do sněmovny,
jak jsme o tom neformálně mluvili, myslím, před časem, tak ano, ano, čas odpočítává, abych to nevydával za svoji myšlenku, čas odpočítávání už začal, necelý rok, jestli se nepletu, ano, že jo, to už znamená, že už se odpočítává, že jak před startem rakety. Teď velmi brzo se začne už o těchto volbách uvažovat, patrně nepřekryje to ani současná situace v jiných parametrech, kterých dosahuje. A když se mi vždycky ptali, jak dopadne ODS, ať už ti, kteří mají rádi, nebo ti, kteří nemají rádi, v příštích parlamentních volbách, tak já říkám, no podle toho, jaký prostor dostane Němcová v televizi a v dalších médiích. A oni pochopili, smáli se teda i příznivci ODS, i nepříznivci ODS, tak obojí pochopili a smáli se, protože ona odvádí skvělou práci ve smyslu odrazování od volby této strany. Hmm. A ale není to, sama. A to, že, no ano, ale ona v tomto zvlášť vyniká, jo. A v to, že se uvažuje, bohužel to, no asi to možná i, no uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Tak to může jenom na pomoci. Jestliže uzavře spojenectví TOP a ODS a uchovají Vystrčila, tak tím před volbami do poslanecké sněmovny nemohou udělat nic lepšího, protože mimo jiné také starostům dojde, o co jde, že jo, a uvědomí si, jaká hra se s nimi hraje, a ne všichni jsou Rakušanové a Gazdíkové, čili to jádro, které také vlastně tu stranu STAN se snaží dostat pod kontrolu současné globální moci a udělat z toho stranu globální servility, respektive servility vůči současné globální moci. Takže to je všechno rozehráno. Senát může hodně pokazit, ale ne všechno. Rozhodující budou volby do poslanecké sněmovny. Já se tedy obávám, že se do té doby nic moc nestane do těch voleb, ale přece jenom ty volby budou řádově důležitější a může se stát, může dojít k něčemu podstatnému, protože moc leží doslova na ulici. Ještě k paní senátorce Němcové. Teď jsem neviděl, jestli mám smát, nebo jak na to mám reagovat. Napsal jsem k tomu v průběhu události a komentářů asi před 2 dny. No, ona kritizovala Babiše v Událostech a komentářích za to, že váhavě postupoval proti neukázněnému chování, které vyvolalo tu takzvanou druhou koronaviru. Ona, která byla jednou z aktivních bojovnic za tu akci na Karlově mostě, kde to vůbec začalo. Kde samozřejmě, že ti lidé tím, že seděli blízko a bez roušek, tak to je ideální prostředí, ale protože to je venku, tak to zase možná nebylo tak nebezpečné, tak nějaký chytrák, jako kdyby byl agentem toho koronaviru, tak vymyslel, všichni si přineste jídlo a pití a budeme si to podávat z huby do huby, aby jsme se co nejvíce promořili. A tady to samozřejmě začalo. Hmm. Jakmile vznikají, a to bylo, z toho byly potom techtle mechtle po celém Česku, pak se dokonce realizovali zájezdy do Chorvatska za účelem cíleného promořování. A tím začalo. A ona kritizuje, rozumíte, Babiše za to, že příliš připouštěl tady tohle, ale ona byla bojovnici na čele za to, aby se porušovalo tím nejpitomnějším a nejnebezpečnějším způsobem. Takže je dobře, že je senátorka. Čím víc bude mluvit, tím svým způsobem lepší pro to, aby se v těch parlamentních volbách do poslanecké sněmoviny dostal někdo rozumnější a sestavoval vládu. Na druhé straně, ono se nějak moudře nechová ani pan předseda ODS Petr Fiala. Já jsem nedávno četl výstižný, aspoň z mého pohledu, výstižnou charakteristiku předsedy ODS od Petra Hájka, který o něm prohlásil, že má charisma mokrého hadru na podlahu. A já, když jsem o tom přemýšlel, tak opravdu tenhle ten člověk, který už teď tvrdí, že bude premiérem, ostatně jako Ivan Bartoš z Pirátů, tak to je opravdu člověk, aspoň z mého pohledu a úhlu pohledu, bez jakéhokoliv charizmatu a řekl bych táhu na branku. Jak ho vidíte vy, pane docent? Já jsem ho přehlídl nějak, víte? Já jsem mluvil o Němcové, úplně jsem zapomněl, že ta ODS má nějakého předsedu. No,
to strany, je, takže asi to potvrzuje to, co jste říkal. Dneska tady je nejvíc. Ještě k té ODS, která byla, prosím? Ne, povídejte, já potom ještě něco dodám. No, jo. Před pár dny mě bylo výročí rozdělení nebo začátku dělení Občanského fóra a Honza Zahradil na stránkách Institutu Václava Klause k tomu napsal velmi nádherný rozbor. Jo? Skutečně pěkný. On je taky jeden z mála europoslanců, který si uchoval ještě trochu rozumu. Ano, ano. A, je to pravda. Já jsem k tomu poznamenal, no jo, před 30 lety, ale za těch 30 let nakonec se z ODS stala havlárna se vším tím pokrytectvím v plné míře. Což je bohužel smutná pravda a spousta členů ODS současných, kteří zůstali v ODS, to lajkovala, protože oni to také tak cítí, ale jsou vůči tomu, kdo, co dneska vládne v ODS, jsou vůči tomu bezmocní, tak jako v sociální demokracii jsou bezmocní ti, kteří by také byli schopni té straně vdechnout nový život a vrátit i k tradicím, kdy ta strana byla funkční. Takže to bohužel je destrukce toho celého politického spektra, která je z části důsledkem našich vnitřních poměrů, ale také z části tím, co se děje v celém světě. Teď uvědomí si, že třeba všichni eurolídři jsou prostě dosazeni na základě vydírání současnou globální moci. Jo, jak se tam dostala Merkelová a další, jak se tam dostal Macron. To nejsou svéprávné bytosti, no von Lehnová, tak to už nebudu vůbec o tom se zmiňovat. To jsou prostě figurky, které tam byly dosazeny a bohužel i u nás jsme si nedokázali vygenerovat vlastní politickou kvalifikovanou reprezentaci a postupně ve všech politických stranách vládnou figurky, se kterými i členská základna těch politických stran není spokojená. Možná SPD je částečnou výjimkou, ale jenom částečnou a ta má zase jiný problém, že v názoru na některé věci je ta členská základna velmi rozpolcená, nedokáže spolu ani komunikovat, což já vidím jako velké riziko, jako pokud se týká samotné SPD. Jinak pokud se týká sociální demokracie i komunistů, tam jsou už plně ovládané ty současné vládnoucí základny, teda vládnoucí struktury, jestli by proběhla výměna Filipa za Konečnou, jak mám Konečnou rád, dokonce se mi vedl kdysi diplomovou práci, tak ona by pokračovala v politice zahnívání. Já jsem tady už prohlásil na vlnách Svobodného rádia, že jestliže se předsedkyní KSČM stane Kateřina Konečná, tak je to pro tuto stranu opravdu konečná. Protože za jejího vedení se do sněmovny nedostane. Ale zeptám se vás jinak trošičku, pane docente. Zatímco Vojtěch Filip, i když není můj šálek kávy, tak zatímco on řekl, že dá svoji funkci k dispozici, protože se vůbec neuspěli v krajských volbách a když se to přepočítalo na procenta, tak by se jako do parlamentu by se nedostali stejně jako sociální demokraci, ale já jsem od Hamáčka neslyšel jediné slovo, že on by dal funkci předsedy k dispozici členské základně taky. Tam se ne, to neslyšel. On řekl, že nedá. On řekl, že to není důvod. Že prostě jo. Dokud mu to bude přinášet prebendy, tak bude ten udělat. Dokud bude u koryta, tak aby je udržel co nejdéle. Toho vůbec osud té strany nezajímá. A Vojta Filip musel. Řeknu, co byl hlavní důvod, proč to udělal. On svoji moc v komunistické straně držel tím, že starším lidem v penzi většinou tak umožnil, protože vždycky ty kandidátky procházely nějakým schvalováním zhora, aby ti jeho lidé kandidovali v těch místních zastupitelstvech a měli pár stovek k důchodu. Jo? A mě až překvapilo, jak zkušení a poctiví členové strany se nechali poměrně snadno vlákat do tohoto slouhoství a nebyli ochotni řešit ty problémy strany včas a nechali tu stranu dohnít se až do současné situace. A teď prakticky všichni ti, kteří dostávali těch pár stovek důchodů, nedostanou nic. To je hlavně, že on ztratil tu masovou podporu v té straně a proto musel na to tak reagovat, protože teď nemá tam tu oporu.
Jo? No, vrátím se ještě. Ale ten problém té strany je v tom, že tam kromě Pepika Skály není nikdo ani z těch mladých, který by měl cít pro teorii, který by řekl, no kurník šopa, opravdu platí, že bez revoluční teorie není revoluční hnutí, ale není ani korektní hnutí reakce na současné problémy. A ta strana se systematicky řezávala, a dokonce vím, že tam spousta lidí uvítala i smrt Milly Ransdorfa, se systematicky odřezávala od toho, aby se vedla sama sebe k tomu, aby se snažila chápat, aby lidé studovali kvalitní zdroje současného poznání společenské reality a snažili se přemýšlet, o co v dnešní společnosti jde v souvislosti s těmi globálními technologickými a jinými změnami. A jak teďka tu stranu, která se dostala do stavu ideové vyprázněnosti, ale takováto strana bez dobré teorie nemůže být úspěšná. Tak to je obrovský problém v té straně. Jinak při posledních volebních toho sjezdu KSČM, tak zmiňovaný Josef Skála prohrál s Vojtěchem Filipem o předsednické křeslo o pár hlasů. A těch pár hlasů, které mu chyběly, tak to bylo od toho, a já jsem se to dozvěděl, že oni tam mají placené okresní tajemníky, krajské tajemníky, zkrátka funkcionáře, kteří, jak jste správně řekl, jsou většinou v důchodovém věku. Strana KSČM jim za tyto funkce platí, takže oni si k tomu přivydělávají k tomu důchodu. A Vojtěch Filip před tou volbou, minulou volbou, rozhlásil po těch okresních buňkách, nebo jak se tomu tam u nich říká, že v případě, že by zvítězil Josef Skála, takže by tyto placené funkce stranické zrušil a že by byly jenom na bázi dobrovolnosti, to znamená neplacené. A to byl ten hlavní důvod, proč Josef Skála nevyhrál ty volby. Teď budou mít v listopadu opět volební sjezd. Já jsem se už ptal Josefa Skály podle sosedním pořadu, jestli bude kandidovat na předsedu. On říkal, že bude. A měl jsem reakce od posluchačů, a to je moje otázka na vás, pane docente, reakce od hodně posluchačů, kteří jsou členové, stále ještě členové KSČM, kteří mi napsali, že pokud nedostane důvěru těch volitelů Josef Skála, nestane se předsedou, takže KSČM natrvalo zmizí z politické mapy České republiky. Tak co vy na to říkáte? No je to asi tak. Ale tam to byli nejenom ti placení okresní tajemníci, někteří se řídili vlastním názorem, ne všichni se nechali takto snadno ovlivnit, ale ano. Ještě víc bylo tam ovlivněno to tím, že Vojta Filip velmi umně rozdával právě ty prebendy volení do těch místních struktur, jo? Těch zpráv, obecních zpráv a podobně, jo? A ti ho potom drželi preč. Ti dokonce to, si sami před sebou to vykazovali, že oni dělají to, co ta společnost, čím je prospěšná a věděli, že by tam za někoho jiného nemuseli být, což je nesmysl a ta informace se pouštěla ve vztahu k ním. Jo? Já si myslím, že teď můžou být si oprávněně škubat vlasy, protože kdyby ty změny v té KSČM přišly, tak by možná získala podstatně víc a mohli si mnozí z nich to místo udržet. Ale já nikoho jiného než Skálu dneska nevidím jako perspektivního lídra a někoho, kdo je schopen provést určitý manévr, kterým by tu stranu udržel v politické hře. Nikdo jiný tam takový není. Já taky ne právě, já taky ne. Ale vrátím se ještě k ODS. V současné době jste to řekl úplně krásně. Vy jste to řekl naprosto flagrantně, že jste mluvil o Němcové a úplně jste zapomněl a neviditelného předsedu. Dneska je nejviditelnější člen ODS řeporyjský starosta Novotný. A já se vás ptám, pane docente, jestli má jít tímto směrem, jaký razí on, politika ODS, anebo politika vůbec jako taková, tak nás opatrují svatý Václav a Pán Bůh.
Ne, já myslím, že to byly jenom excesy, které se hrály nějakou, nějakou dobovou roli v té chvíli, které ne vydrží moc dlouho, ani jeho nikdo nepotřebuje v ODS. ODS přece jenom tam je dost silný kádr lidí, kteří se řídí poměrně pragmatickým rozumem a ti dobře věděli třeba, proč Novotného nepustili do vedení ODS, to jako, že by on byl nějak osobou, která by mohla udělat nějakou kariéru přes ODS nebo v ODS, o tom velmi pochybuji. No, on sám o sobě tvrdí, že bude příštím ministrem vlády, takže samozřejmě se to musí brát v uvozovkách a s odstupem. Ale ne, v takovým stavu ještě ta ODS není. To, myslím si, že ti pragmatici tam tady tohle, jo, opravdu tohoto, této varianty, na tu se ani netěším, jo? Já právě nemám ten styl jeho politiky, nemám rád. Já mám rád politiku, že můžu mít naprosto rozdílný názor na určitou záležitost. Budu prosazovat vší mocí, aby prošel ten můj názor, ale zároveň to nikdy jsem to nepřeklopil do osobní roviny, abych toho člověka nenáviděl. To je nesmysl. Takhle se politika nedělá, já jsem to takhle nikdy nedělal. Ale vrátím se ještě k Senátu. Vy jste říkal, že neměla ta druhá strana toho establishmentu vhodné kandidáty, že musí být známý. Tak mě vysvětlete, podle vás, podle vašeho analytického myšlení, proč neuspěl na Kolínsku tak velmi známý člověk, jako je Petr Žantovský? Protože ho tam málo kdo znal. Tak ano, já si to myslím taky. A protože tam šla asi velmi svinská kampaň diskreditační proti němu. Já tam neznám ty poměry tak dokonale, ale v podstatě on měl minimální šanci. Ho zná pár intelektuálů v Praze, ale on se nedostane do toho velkého mediálního světa a Kolín je příliš daleko od Prahy. Já jsem znal dokonce, nebo jsem podporoval jednoho kandidáta v jednom kraji na severu, který kandidoval za své vlastní peníze. Já jsem ho varoval, ať to radši propijeme, než aby, že to stejně nemá šanci. A on poctivě objel každou obec, sehrál tam šachové turnaje, osobně byl známý v několika významných městečkách toho kraje. Nakonec skončil ve druhé polovině mezi kandidáty. Přestože by ho tam volil nejenom, protože jsme se znali, ale byl to jediný kandidát, který za prvé kandidoval nezávisle, neuvázal se nikomu a za druhé to bral velmi poctivě. A stejně se mu to nepodařilo. No. Víte, já jsem tady už jednou v nějakém pořadu řekl, proč já, a to je můj takový oslý můstek na další otázku, proč tyhleti národovci neuspěli? A proč uspěli lidé, kteří uspěli? No, protože tam lidi volejí ty, které znají. A jestliže ti kandidáti, Petr Žantovský, Pražák, kandiduje v Kolíně, správně jste řekl, nikdo ho tam nezná. Další kandidáti, vlastenci, taky kandidovali někde jinde, kde nežijou. Já jsem říkal, nemají šanci lidé, kteří nejsou v tom volebním okrsku, v tom regionu, dlouhodobě známí jako dobří politici a dobří občani, dobří lidé. Protože ty lidi tam volejí ty, které znají. Je to tak, nebo to tak není? Částečně. Když je někdo má celostátní PR, tak dokáže pak vyhrát kdekoliv. Na to ještě pořád lidé reagují. Jo? A druhá věc je, třeba, myslím, že to byla Praha 5, jo, byla to Praha 5, Žantovský a Láska, jestli se nepletu. Ano, Michal Žantovský. Tak, Michal Žantovský. Jak říkal Zeman, ho nazval skútr, že jo. Teď já jsem si říkal, koho bych tam volil, že jo, protože tam byla s možnostním hlasem něco ovlivnit. Já bych volil spíš, a teď se na mě bude spousta posluchačů zlobit asi, ale to je volba ze dvou zel, toho menšího, a teďka ještě těžký zjistit, který je to menší, jo.
Ale já bych volil Žantovského ze dvou důvodů. Jedna, tomu asi nikdo neporadil, k tomu se měl víc přihlásit. On skvěle přeložil Josefa Hellera z angličtiny Hlavu 22, že jo. To zásluha obrovská a myslím si, že to je jeden z důvodů. Kdyby to... No, vidíte, tak už jsme zase online. Že to nebude tak jednoduchý, že může vzniknout problém. No ale to je ještě dobrý. Můžeme je dál? Můžeme je dál, samozřejmě. Od Žantovskýho, jo? Já jsem řekl, ano, Žantovskýho. Že poslední, že co jste říkal, že skvěle přeložil Josefa Hellera Hlavu 22. Hellera, ale hlavní důvod byl jiný. Jo, on dělal ve Spojených státech, tam se nedostane každý, určitě ho tam dost masírovali, určitě nahlédl tomu také pod pokličku. Nicméně, já jsem mu v řadě diskusních pořadů na citlivé otázky, kde se diskutovala právě ta témata vztahu k Rusku, kde jde doslova o život. A Žantovský Michal v těch otázkách s citem chápal, o co jde a jaká hra se hraje uvnitř Spojených států. Jo? On není zase úplně mimo a reprezentuje, nenechá se tak koupit, jak by se dalo čekat, když to tak řeknu. Že jo? Manželka říká, že vždycky vidím všechno lepší, než je, ale z těch dvou zel já bych bývalý volil Žantovského, ale když mě tady tohle došlo, tak jsem věděl, že ve druhém kole prohraje. A jak to dopadlo? No, prohrál ve druhém kole o pár hlasů. Tak já jsem právě z té Prahy 1, nebo kde odkud, ne z Prahy 1, z Prahy 5, tak se mě ptal jeden náš posluchač, koho má ve druhém kole volit, že tam je právě pan Láska, pan Žantovský. Já jsem říkal, že já mu nechci radit, ale já osobně, než abych volil jednoho nebo druhého, když to oba dva tam nechci, takže bych ten k těm volbám nešel. Protože já nemůžu volit člověka, o kterém nejsem přesvědčen, že to je dobrý kandidát. A tady jsem u jednoho ani u druhého přesvědčený nebyl. Ty informace o té Americe jsem neměl, ale znal jsem o způsobení v české politice a já jsem mu tady říkal, no, skútr. No jo, no, napáchal velký množství škod. Ano, přesně. Já tak. Taky bych v řadě případů obalístky radši sežral, než abych některý z těch hodil do urny, jo, kdyby na věc přišlo. No. Ale já to jenom říkám jako takhle. Já jsem v tu chvíli, když jsem provedl tuhle úvahu, tak jsem řekl, tak Žantovské to asi prohraje a přesně tak to dopadlo. Víte, tady se podceňuje v naší zemi jedna věc a teď byla zase diskuze, že zase nedostane nějaký generál z nějaký teda nějaký plukovník, ale z nějaký jiný služby, jako nedostane toho generála, po který mu touží. Že no Koudelka, prostě Koudelka z Bisky. Koudelka, ano. No, a nedivím se. Víte, tady se manipuluje velkým množstvím lidí na základě sítí, které jsou vytvořeny poskytováním inside informací. Na to stačí pár rezidentíků, kteří vědí, o co jde a dostávají úkol, spuste tuto přes svý známý tuto informaci. A ty informace se potvrzují, aby ta síť fungovala, ona musí přinést výhodu těm, kdo jsou na tu síť napojení a přesně se to musí zase šířit dál a tím jsou schopni poskytování těch inside informací jednak velmi významně ovlivnit chování lidí a jednak oni z toho mají benefity, čili si na to zvyknou. A zaprvé, pokud má mít nějaká národní bezpečnostní služba v jakékoliv zemi, tak předtím to musí chránit tu zemi. Může si vytvářet svoji, ale nesmí nechat působit v té zemi cizí sítě založené na poskytování inside informací a nesmí být jedním z těch, kteří jsou na tyto sítě napojeni. Protože to je potom bezpečnostní riziko pro jako, tu zemi. To je jako když byste jel na lodi v rozbouřené moři, v místě, kde jsou skaliska a kormidelník měl jediný úkol najet s tou lodí na skálu. Jo, to je něco podobného. A tady k tomu dochází a právě tam, kde je třeba ten malý počet hlasů, tak tam stačí pustit informace touto sítí a ten potřebný kousek hlasu se vždycky sežene. A ty sítě se dají potom použít i v jiných situacích. Jenom taková osvěta, kterou by si měli být vědomí ti lidé, kteří chtějí něco v politice udělat spíše pozitivního. Takhle to, co jste teďka popisoval, pane docente, tak takhle to přesně dopadlo
na Slovensku při volbě prezidenta s paní Čaputovou, kterou půl roku před samotnýma volbama nikdo neznal. Nikdo neznal. Zaplatila se kampaň, oblepila se země a podívejte se, byla ustanovená ta, která tam ustanovená být měla. No a to ještě není tak strašný, to ve Francii proběhlo mnohem hůř, tam přece zcela sfalšovaným obviněním, které se potom jako sfalšované, zlikvidovali člověka, který měl, byl svéprávný, který by byl asi takovým dobrým, neříkám na úrovni de Gaulle, ale jako takový slabší odvar de Gaulle, prezidentem Francie, která byla schopná bývale dělat nezávislou politiku, no a proto tam byl dosazen stejným způsobem panák Macron, který ano, se v tom plácá. Ano. Tak máme 7:45 a přejdeme k dalšímu tématu. Teď se nejenom u České republice, dneska jsem se dočetl, že my jsme v nějakých ukazatelích, co se týče toho koronaviru, toho COVID-19, takže jsme na 4. místě na světě. A mě by zajímal váš názor na to, vaše názory čteme na Facebooku, ale pane docente, proč WHO, Světová zdravotnická organizace a Evropská komise doporučili, a státy to dělají, přestat pitvat lidi, kteří údajně zemřeli na koronavir, na covid. Pitvy se nesmí provádět a neprovádějí. Ano, to já nevím, já tady těmhle organizacím nedůvěřuji, já tady plně uznávám Trumpovu kritiku WHO a pokud se týká současného vedení Evropské unie, tak to považuji za něco, o tom jsme už mluvili minule, no jestli von Leinová řekla, že udělali sice chyby, ale to proto, že nejsou odborníci, tak jaký odborníky oni vytvořili, jaký už obecný pravidla pro celou Evropskou unii stanovili. Vždyť je to bezradnost, protože hrají úplně jinou roli. Takže tady k tomu já se radši vyjadřovat nebudu, nebo se ještě víc naštvu, že jo? To spíš se podívejme na to, jestli to brát, či nebrát vážně tu epidemii. Já nevím, sledoval jste ten dnešní výzkum, to uveřejnění výsledku dnešního výzkumu, nesmírně zajímavé? Něco jsem četl, ale teďka nevím, co máte na mysli, jaký výzkum? To byl výzkum, jak se lidé, jak se vztahují k hrozbě covidu. Tak to jsem nečetl. Ne. Dneska byly uveřejněny výsledky, a pod titulkem ve většině médií, že 63% Čechů to nepokládá za hrozbu. A teď to je zajímavé, teď se řekne, no tak. A teď je tady názor, to a absolutně největší podíl, skoro 50%, myslím si, je 46%, odpovídá na to, protože tam je určitě, jo, a tam je, já to přečtu radši, nevnímám jako hrozbu, ale mám respekt. No já bych odpověděl zrovna tak, jako že by to byla nějaká zase hrozba, před které by jsme se měli panikařit, tak to v žádném případě. A tak, jak jsou ti lidé neustále určitými názory manipulování k tomu, že jsou ustrašenci, že jo? Tak ti lidé řekli, ne, my nejsme ustrašenci, že by to byla nějaká hrozba, před kterou bychom které bychom se vyděsili, že jo? Ale respekt tomu máme a s respektem je potřeba se chovat. Tak odpoví normální člověk. To, že skoro polovinali, tak odpovídá, já považuji za pozitivní. A pouze 17% řekla, že to je chřipečka. Takže asi je ten národ rozdělen, jsou křiklouni z obou stran, jo? To je těch 17%, který říkají, že to je jenom chřipečka, dalších 17% z druhé strany, nebo 11%, pardon. Tak ti říkají, že to je horší než migranti, jo? A jinak většina zastává takový názor mezi tím, je to hrozba, kterou zvládneme, nebo hrozba, no spíš je to potřeba brát vážně, jo? A kéž by se tohle udrželo, ale na obou stranách jsou křiklouni, kteří to buď bagatelizují, nebo naopak tím opravdu straší a to je špatný. Ano, já jsem dneska četl, já jsem četl nějaký jiný, teda výzkum to nebyl, bylo to stanovisko
nějakého epidemiologa nebo virologa, nebo nevím, který strašil, jméno si taky už nepamatuju, s tím, že v současném tempu nás čeká koncem měsíce 10 až 15 tisíc mrtvých. No, když jsem si tohle přečetl na tom titulku toho článku, a bylo to na mainstreamu, mám dojem, že to bylo na Novinkách, tak jsem si říkal, no Ježíši Kriste, já jsem měl, dostal jsem, pane docente, od jednoho našeho posluchače a potvrdil mi to Marek Obertel, s kterým jsem měl pořad tento týden, tak ten převčírem by to potvrdil statistického úřadu, Českého statistického úřadu o týdenních úmrtích pár let zpátky a současnosti. Nic takového tady, jak říkal ten pan virolog, nebo jestli to byl epidemiolog, já nevím, ten lékař, tady není a nehrozí zatím. Protože v tom přehledu, že ta křivka úmrtnosti v loni, předloni, předpředloni a letos s covidem je stejná. Žádný exponenciální nárůst tam není. Dokonce ve 32. týdnu roku 2020, když už tady koronavirus byl a umírali na to podle novin lidi, tak počet zemřelých byl nižší nežli v roce 2019, když tady ještě nebyl. No tak ty statistiky se interpretují různě. Já si myslím, že je poměrně doloženo, že v těch zemích, kde ten, jak já říkám, virus zdivočel, tak tam ty píky toho většího počtu úmrtí oproti tříletým průměrům, jo, to se vezmou počty úmrtí za tři poslední roky, aby se odfiltroval nějaký jednorázový vychýlení, a s tím se to porovná, tak ve všech státech Spojených států a ve všech zemích, kde se ten virus zdivočel, tak tam ty výchylky byly. Nezapomínejme, že na ta čísla, která máme v současné době, jsme se dostali úplně nedávno a na těžkých případech se to projeví nejdříve za dva týdny, čili když někdo je nakažen, že jo, tak nejdříve za dva týdny se může projevit, že je to těžký případ, a další týden nebo dva je, než umře, když to řeknu takhle cynicky. Takže to je v podstatě, ty úmrtí jdou s měsíčním zpožděním. A teď samozřejmě nechci jako to, ale ten zvýšení počet úmrtí oproti normálu se u nás nepochybně projeví. To je prostě matem. Tady u nás... Určitě se nám to podařilo obnovit. Ano, už ano. Takže... Tak, výborně. No, čili v těch zemích, kde se to zdivočilo, tam ty píky byly oproti tříletému průměru. U nás argumentace tím, že nejsou, no protože se u nás podařilo ten virus dlouho krotit a teďka se rozdivočí a ty úmrtí přijdou, to je matematika. To ne, že bych se na to těšil, ale budou. A tam je jiný problém. Já furt to největší riziko vidím, když budeme jednat z hlediska principu předběžné opatrnosti, protože nikdo nemá opravdu dostatek informací, jak se ten virus chová. Já teď se třeba intenzivně zabývám problematikou chování viru z hlediska jeho interakce s imunitním systémem. Já se domnívám, že on v té původní, že to není z netopíru, on v nějakých oblastech s tím člověkem žil. Dokonce je přece doloženo, že první epidemie tohoto koronaviru, toho, jak se říká, nového koronaviru, tak ta byla v Petrohradě roku 1890, jo, protože to mělo úplně stejné příznaky. Jenomže tehdy nebyl ten svět tak propojen, takže tam postupně se ten virus sklidnil, protože neměl nové dávky kontaktu s těmi mírně zmutovanými druhy, které ho vlastně vybuzují k větší a větší agresivitě. Čili on je schopen velmi dobrého soužití s naším imunitním systémem a spíše bych viděl tu cestu sklidňování toho viru. A to se může stát, že čím je větší počet případů, tak tím začne počet těžkých případů narůstat a úmrtí nadproporcionálně a může zasáhnout i nejenom rizikové skupiny obyvatelstva. To já považuji za největší riziko. Byl bych rád, aby se to nestalo. Doufám, že se to nestane, ale to riziko tady je a taková ta chování některých, kteří to opravdu až příliš bagatelizují, tak je určité riziko pro celou naši zemi. A to, že nás zbytečně zavřeli, že kdyby jsme měli nižší počet případů, že jsme si mohli furt ještě jezdit po světě, jakože teď nemůžeme,
třeba i na to Slovensko, kde máme tchána, tak to mě štve jako lidský. Jo? To na to jsou fakt naštvané. Bylo to zbytečný. No ale vidíte, ale přesto někteří odborníci právě tvrdí, že otevření hranic byla velká chyba, protože ten koronavirus, ty pozitivně testovaní se rozjeli po návratu z dovolených. Například v Chorvatsku, tam to teda řádilo hodně. Němci, když se to dozvěděli, ucpali dálnice, jak jeli domů, utíkali, ale 120 tisíc Čechů si tam lebedilo, jak jsou prázdný pláže. A tam přitom v tom Chorvatsku to řádilo, se to rozjíždilo. Nemyslíte si, že právě ty otevřené hranice a nehledě na to, že z Polska nám na Karvinsko ten koronavirus přitáhli ty polští dělníci do těch dolů? Těch no 800. Jo, ale polští dělníci z Británie, jo, tam je potřeba vidět. To je to je elementární nekázeň. Přijeli z Británie, pokud se týká Polska, ano. Tak to byli ti Poláci, kteří odešli z britských dolů kvůli problémům s Brexitem a kvůli tomu, že tam také vyletěl ten koronavirus, teď tam vyletěl znovu, že jo? Ano. A oni jezdili i do Slezska, do Karviné jezdili, že jo? Ano, ano. Oni nejenom v Polsku, ale přenesli to nákazu i k nám, to byli polští horníci, ale z Británie. Ano. A druhá věc, Chorvatsko, no tam dokonce asi dvě cestovky nabízeli jako v programu promoření, jo, akce excesivního typu techtle mechtle za účelem promoření. No to je ta šílenost, ano. Jo, vláda byla v klidu, byla nečinná, jo, to já vyčítám Babišovi. Ono by se dalo jezdit i do světa, já třeba letos byl v Bulharsku všichni nosí roušku, taxikářů, když jsem se ptal, jestli jim nevadí, že jezdí v roušce, oni řekli, prosím vás, nám jde o kšeft, nám jde o to, aby jsme to co nejdřív zastavili, jinak přijdeme o kšefty. Bulharskýmu taxikářovi to dojde. Jak to, že to nedošlo našim taxikářům, kteří mají dost velký vliv ve veřejném mínění? Jak to, že si hoteliéři a majitelé hospod stěžují a nebyli oni první, kdo měli žádat, aby se dělala rozumná opatření, která by jim umožnila ochránit kšefty, ale nevedla by k téhleté situaci. To já nechápu. My jsme prostě tady selhali. Já se za to stydím a nesmírně mě to mrzí. A jedle to naopak do Bulharska znamenalo téměř nulové riziko. Z Bulharska nikdo nákazu nepřivez a pláže tam byly volné jídlo levný, že jo? Takže já doufám, že se to vrátí k tomu, že se nám podaří ten virus sklidnit, podaří se nám ho převést do podoby, kdy budeme schopni opravdu zmonitorovat, izolovat ohniska více nákazy, že většinová společnost začne být konečně aktivnější, včetně těch taxikářů, a hlídat to, aby se ty více nákazy nerozšiřovaly, aby se ten virus postupně sklidňoval a začali jsme zase normálně žít. To já si myslím, že je dneska nejdůležitější. V některých státech, ta vlna rozjela, ta druhá vlna se rozjela, ať se dělali opatření nebo nedělali, tak se rozjela všude. Rozjela se v Polsku, v Maďarsku, rozjelo se to v Rakousku. Teď jsem četl, že se to rozjelo v západní Evropě. Jediná výjimka, kde to zatím drží poměrně dobře v rukách, je Německo, kde to tam není na to, že jich je 80 milionů, tak strašné. Ale jak je možné, že takové třeba Holandsko dodržovalo ty zákazy a příkazy docela dobře, neprotestovali a rozjelo se jim to tam taky, pane docente? A taky, že taky poměrně dost. To úplně stačí. Určitá skupina obyvatelstva, která porušuje základní hygienické normy. A touto skupinou může být v Izraeli ortodoxní Židi, kterých se Izraela. Musí sejít, já nevím kolik, ale musí se jich sejít za každou cenu. To můžou být blbečci, kteří pořádají techtle mechtle a hrají si na hrdiny, že se vzájemně nakažujou a že díky ním třeba budou se rychleji dostanou k dědictví svých rodičů. To můžou být zaměstnavatelé, to jsou ty Uherské Hradiště a tady tyhle ty případy, to můžou být zaměstnavatelé, kteří na černovozí s obejtím různých těch zahraniční dělníky z promořených míst v Polsku nebo na Ukrajině. To jsou ty případy. A Nizozemí, bohužel, je země celkem civilizovaná, ale nezapomínejme, že Nizozemí jsou velmi liberální zákony.
týkající se drog a takového toho underground života. No tak tam to nejsou ortodoxní židi, tam to dělá tady tohle. A jakmile mám takovouhle vrstvu, která horizontálně pokrývá to území, tak v tu mám ty zdroje více nákazy a ta více nákaze je pak nesmírně agresivní. Mám na mysli, že se přenáší ne ten základní kmen toho víru, který je podle mě velmi krotký, ale že se přenáší ten základní kmen a vyvolává negativní reakci imunitního systému, na kterou i ten základní kmen reaguje zrychlenou reprodukcí, agresivní reprodukcí. Jo? To je ten problém, který potom vyvolá to, že v některé zemi najednou vzniká epidemie, která se strašně obtížně krotí. Tak máme 20. hodinu. My si dáme, pane docente, teď 4 hodinky přestávku, pustíme tam nějakou pěknou muziku a zůstaňte připojený, snad nám to bude fungovat a ve 4.9 se budu zase těšit na slyšenou. Výborně, já se také těším zatím. Zatím. Máme po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka, slyšíme se. Vždy ve střehu. Takže ještě jednou dobrý večer. Ještě jsme se nedostali k jednomu tématu, který jsem měl připravený, tak já se omlouvám posluchačům, že se dostanu na dotazy až po chvilce. Mě by zajímalo váš názor, za co nevidět budou ve Spojených státech volby. Všichni víme, o co se hraje. Na jedné straně je Donald Trump, který je proti konfliktu, a na druhé straně je, řekl bych, přestárlý Biden, který je podle mého názoru jenom čistou figurkou té globální moci. Jak vy byste hodnotil ty výhlídky obou těch kandidátů v těch prezidentských volbách? Já si pamatuju, Asko, můžu předtím 30 vteřin jenom? Ano, jistě. Ještě k tomu předchozímu tématu. Tak, už se slyšíme? Jo, to je prostě takový výpadky. Tak, tak to vyskočilo takhle a zhodli jsme se na jedné důležité věci takovým poučení, že skutečně nelze připouštět takové excesivní akce a dokud lidé se nezačnou řídit rozumem, to nepomůžu ani žádný přísný restrikce, prostě z dola vidím, sejde se v malém prostoru, bacha na to, to bychom si neměli dovolit. Jo? A když tohle zvládneme, tak potom se ten virus klidní a bude klid. A dál už nebudu zlobit, teďka můžu odpovídat na toho Trumpa, jo? Ano. Já se omlouvám, ale to jsem vůči našemu posluchači, který se zachoval velmi invenčně, tak jsem to považoval za určitou povinnost. Pokud se týká Trumpa, tak já samozřejmě fandím Trumpovi, protože s tím názorem na Bidena vaším úplně souhlasím. To je figurka, která nebude o nic, ale tím, že je figurka nebezpečnější než Hillary, která prohrála právě, protože dost lidem ve Spojených státech došlo, že je to vlastně Hillary, že žene svět. Doskází a to bez přehánění. Znovu připomínám, Trump je jediný americký prezident za posledních hodně desítek let, který nevyvolal ani jeden válečný konflikt. Přesně tak, ano. A teď, jaké jsou vyhlídky? Tam je potřeba vidět, a to stačí se podívat na naše sdělovací prostředky, jak jedou tomu Trumpovi po krku, že jo? To je prostě něco neuvěřitelného, že naše už televize dávno se nesnaží tvářit jako dodržující etický kodex všestrannosti, vyváženosti, úplnosti informací a nestrannosti, že jo? Ta jede po Trumpovi a dělá proto všechno. A tudíž jedním z těch prostředků manipulace je, říká ta druhá strana, už to má vyhraná. Já už jsem několikrát četl, že Trump už to zvládá a podobně. No to jsou klasicky, který se šíří přímo přes média, která si vlastně platíme. Mě to vždycky připomíná, myslím, že v nějaké době ve Francii nebo i ve středověku to bylo ve více státech, když někdo byl souzený k popravě, tak si toho kata musel zaplatit, že jo, tu popravu. Tak to je něco podobného. My tu lobotomii masmediální si musíme platit z našich daní. A nicméně já si myslím, že Trump vyhraje. No. Že ta masáž už je tak čitelná, tak zřejmá, že ten americký občan, který chce poctivě pracovat a chránit si svůj majetek, tak ten prostě ty volby rozhodne. Oni právě mu dávají za vinu nedostatečné opatření právě kvůli tomu covidu. Dál mu dávají za vinu, že on de facto zavinil tu občanskou válku s tím BLM nesmyslným, ale jestli se pamatujeme určitě, jak to bylo před těmi 4 lety,
tak to taky bylo, že Hillary vyhraje a potom ty naši redaktoři v té televizi koukali s otevřenými ústy. No, to se může zopakovat, a jinak to je typicky zloděj volá chyťte zloděje. To je, když někdo prohrává, no tak to dotáhne až tady do tohoto a zkouší hrát vabank, takže mě to vůbec nepřekvapuje, jaké praktiky používají. Tam jde o to, jak se ten člověk v Spojených státech, který chce žít, který chce podnikat, chce pracovat, má určitý majetek, je hrdý na svoji zemi, na její minulost, tak jak se zda bude dostatečně aktivní a zda se k tomu postaví čelem. Tak a máme tady první telefonát a to znamená, že jdeme na otázky posluchačů. Tak, dobrý večer, Pepo, já vás slyším. Taky vás slyším velmi dobře. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana docenta Valenčíka. Dobrý večer. Já k tomu Trumpovi jenom bych chtěl dodat. Já jsem teď přednedávno koukal na video Michala Sopora, on žije v tom LA, a bylo to teď kvůli těm Arménům. Tam bylo pomalu víc lidí, jak na Black Lives Matters, ale ta demonstrace byla úplně v klidu. A byli tam, právě tam dával i takový sestřih toho videa, že opravdu ty lidi v Americe prokoukli, protože tam všude i v Hollywoodu a všude takhle vznikají stany na chodníkách. Tam prostě ty lidi žijou na chodníku. A už je to tak v takovém množství, že to prostě je neúnosný a lidi v Americe prokoukli a teď tam jezdí normálně kolony aut s americkými vlajkami a podporují Trumpa, což dřív nešlo vůbec, jo, protože dřív jste byli všichni xenofobové a tak dále, že jo, podporujete Trumpa a ono se to prej fakt jako otáčí, je to vidět i na těch videích, tak děkuju a budu poslouchat dál, mějte se moc hezky a přeju krásný zbytek večera, dobrou noc. Dobrou noc. Tak co byste tomu řekl? No, že to je možné, že to přesně odpovídá tomu, co jsem říkal. Záleží, jak se k tomu postaví ten Američan, který chce poctivě žít, poctivě pracovat, se musí probudit, musí si uvědomit, že to přestává být legrace. Mimo jiné to platí i pro naše poctiví občany, kteří chcou poctivě žít. Musí se postavit zlu, jinak budou křiklouni vyhrávat. Tak mám tady SMSku. Hezký večer všem. Mohl by pan docent říci svůj názor na trochu odbornější věc, a to tedy, zda pro vývoj epidemie COVID-19 by šlo použít McKendrickův model, který předpokládá šíření bez doby latence a tu nahradit metodou vektorových retardovaných potenciálů, kde koeficienty v rozvoji exponenciálního faktoru v čitateli lze snadno získat až do čtvrtého řádu ze statistických dat. Tento model by zahrnul i super přenašeče. Děkuji za odpověď, Pepa z Liberce. Mě zkouší, já jsem sice vystudoval matematiku, ale toto už je příliš specifické. Já se domnívám, že my o chování viru víme tak málo a přece jenom ty testy, které používáme, ještě nejsou tak spolehlivé, aby z dokonalení matematického modelu jsme získali lepší přehled o tom, jak se bude chovat. Protože ten model je vystaven z řadě vnějších vlivů a on nemusí být dostatečně stabilní vůči těm vnějším vlivům. Já bych dával přednost interpretaci těch údajů, které máme. Já uvedu příklad. Ten jako první přiblížení epidemie je exponenciála, čili máme nějaké reprodukční číslo, a to se může potom měnit, a když máme nějaké konstantní reprodukční číslo, tak můžeme dost přesně spočítat, jak bude ta křivka exponenciální. A teď je to, že se to reprodukční číslo mění, teď se mění v důsledku různých faktorů, třeba i ten promořovací efekt tam může být. Teď je vlastní chování viru, které může mít, a ono to je také podle mě doloženo, že on je chvíli agresivnější, chvíli méně agresivní, čili on hraje patrně uvnitř toho svého kmene nějakou vlastní hru, kterou my neznáme. Takže s sofistikovanějším modelem já nemusím nahradit to, že je tam spousta veličin, které známe nedostatečně. Já jsem se musel smát, když Kupka v nějakém rozhovoru, také to bylo, myslím, v Událostech a komentářích, říkal, no když měli model, tak proč nám ho
nedali, jo, jako opozici. To vůbec není o tom modelu. Ten model se obrátí na kohokoliv, kdo v této oblasti dělá, ten jim nabídne několik modelů a nechá jim vybrat ten, který se jim bude zdát nejlepší. Tam je nejdůležitější umět interpretovat a hlavně vidět, identifikovat to, co je mimo model. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala, zdravím pana Valenčíka, Šárka z Polabí. Pane Kapala, měla bych na vás a na pana Valenčíka dotaz. Nevím, jestli jsem to slyšela v pořadu včera s panem Ubertolem, nebo jestli se to říkal na dopise diváků, ale tam jsem zaslechla, že snad Bill Gates má patentován ten COVID-19. Říkám to dobře? Ano, ten já jsem dokonce dostal, to, o tom jsem mluvil v pondělí, dostal jsem před časem, když to vypuklo, mail od nějakého našeho posluchače, a teďka nevím odkud, jestli to byl ze Spojených států nebo odkud, nevím, kde byl ofocený ten patent, kde tam bylo napsáno COVID-19 a byl to roku 2015. Bill Gates si to nechal patentovat. Ale v tom případě to mě to teda hlava nebere, když se teda vlastně tohleto ví, tak proč jakoby není nějakým způsobem znán z odpovědnosti? Mně to nějak nejde do hlavy. No, protože to je Gates. Nesmíme hlavně naletět na fejky, toto je typický fake. Co chcete patentovat u COVID-19? COVID-19 má 30 000 sekvencí, která sama každá osobně je poměrně složitý útvar a podle mě je přírodního původu, který z určitého důvodu se dostal do kolize s imunitním systémem člověka v některých lokalitách a odtud se to začalo šířit do světa. To prostě takovéhle falzum se vyrobí tím nejjednodušším způsobem a když tomu někdo věří, tak to je asi dost... Nevím, jak bych to dodal. Já teď jsem si dal práci, že nejvíce kolující video bylo to video s tím údajným německým právníkem Rainerem Fulmichem. Přeloženo do češtiny, mimo jiné, to jméno je zajímavý. Naplň mě čistě, jo, Fulmich Rainer. A já jsem si dal práci, no to video je komplex fejku. Některé jsou vidět snadněji, některé jsou vidět hůře. A někteří lidé to šířili, dokonce mi známi, jako téměř nábožně, že se jim konečně dostalo pravdy. Tak takovým způsobem se manipuluje s lidmi. No, měl by člověk přece jenom mít určitý, měl by mít odstup od toho a nenechat sebou tak snadno manipulovat. Tak paní doktorka Peková, která se zabývá koronaviry 30 let, tak prohlásila, že ten COVID-19, tento koronavirus, sice přírodního původu je, ale je tam lidský zásah do stavby, do nějakých, ona to vysvětlovala tak, že ten koronavirus je jako domeček, ale ty stěny toho domečku byly lidskou rukou upraveny, že to tam bylo lidskou rukou upraveny. A právě tohleto si měl nechat ten Bill Gates patentovat. Já nevím, jestli je to fake nebo není fake. Já jsem to jenom viděl, tak jsem říkal, že jsem to četl. Ale viděl jsem zároveň i materiál a zase jsem to dostal, tak nevím, já jsem tam v Světové bance nikdy nebyl, že už v roce 2017 Světová banka začala vyrábět nebo platit výrobu těch testovacích látek na COVID-19 a potom bylo tam napsáno dokonce COVID-19 a pak se to stáhlo z těch stránek a bylo tam napsáno něco jiného. Tak to jenom to, co říkala paní doktorka Peková, pane docente, že ten virus byl lidskou rukou pozměněn. A tohle to... Já znám, ona dokonce udává mezi kterými sekvencemi a tak dále. Ano. Úplně to odporuje článkům publikovaným ve všech těch renovovaných časopisech, které mají stoletou tradici a které probíhají určitým recenzním řízením. Doktorka Peková se opakuje a vůbec nevnímá velmi dynamické výsledky stávajícího výzkumu. Tam pokračuje poměrně rychlé poznání toho víru. Já nechci s ní polemizovat, ale pro mě není úplně, když to řeknu velmi kulantně, důvěryhodný autor a ta legenda o tom, kolikáti letou odborníci je také, není úplně korektní. Ale já bych
tady v této souvislosti řekl něco jiného. Víte, připadá v úvahu to, že nějakým zásahem do toho viru velmi jemným, protože on musí zejména uchovávat sám sebe, sám svoji identitu, jo? Nějaký větší zásah udělá takovýho křižence, který velmi rychle zahyne jako křižená kytka v přírodě. Rozumíme si, to je, jakýkoliv umělý zásah dělá ten virus strašně zranitelný. On vznikl nějakým způsobem dlouholetým, třeba milion let trvalícím evolučním vývojem. Že by se podařilo, dejme tomu nějakou manipulaci s nějakou tou sekvenci tam umožnit, aby ty ACR, ty jeho spajky lépe pronikaly, tak já myslím, že to není pravda ze dvou důvodů. Za prvé, to, jak se ten virus bude chovat, záleží spíše na tom, až pronikne, jakým způsobem probíhá to jeho množení v té buňce a jak ta buňka zahyne. Zda zahyne tak, že to zaznamená ten imunitní systém, nebo ne, zda zahyne apoptózou nebo jiným způsobem. Za druhé, vše nasvědčuje tomu, že ten virus se začal šířit z oblasti, kde s tím člověkem žil možná po staletí nebo tisíciletí, kde ten imunitní systém na něj nereagoval a on byl ve stavu, kde ten imunitní systém v uvozovkách neprovokoval, kde napadal ty buňky, které už stejně byly na umření, čím se dále co zvysvětlit. To je mnohem pravděpodobnější. Když si vytvoříme nějaký model chování toho víru, konfrontujeme ho se strukturou toho víru a pak se díváme, jak probíhá to jeho šíření, tak můžeme o tom víru velmi mnoho říct. Co je zajímavé, ne, všude to zaznělo, tak opravdu v tom roce 1890 se z Petrohradu a rozšířil se i do střední Asie, se šířil vírus, který byl zaznamenán jako vírus a tam ta nemoc popisovaná tehdy měla všechny příznaky toho současného koronaviru. Čili on mohl v určitých oblastech žít hodně dlouho a pak došlo k tomu, že se někde dostal do kulize s těmi lidskými imunitními systémy, které ho neznali. On si to vyložil tak, že tam působí nějaká jeho konkurence, kterou musí vytlačit, začal se chovat agresivněji, začal se rychleji replikovat, porušil některé své ty vnitřní brzdy, které mu umožnili to soužití a tím to vzniklo. To se mně zdá dneska po tom všem, co jsem přečetl, včetně Pekovi samozřejmě, tak se mně zdá nejpravděpodobnější. Ale hlavně pro Boha nenaletět na fejky z nich, na které se dají doložit. Teď nemyslím paní Pekovou, já jsem ji četl a pak jsem najednou zjistil, že už tam nenacházím nic nového v tom, co píše, že evidentně ona nesleduje novou literaturu a nereaguje na ní, tak proto jsem ji přestal číst. A ne proto, že bych nějak ji považoval za někoho, kdo by to nemyslel nějakým způsobem dobře, ale spousta fejků, jako třeba to video toho Rainera Fujelmicha, tak je určitě, to je manipulativní video, fake video obsahující komplex fejku. Já bych jenom dodal, když jste mluvil paní Pekové, že když si tady žila jedna Polka, jmenovala se Marie Sklodovská. A oni chtěli zavřít do blázince, když tvrdila, že Smolinec Jáchymovský září. Chtěli zavřít do blázince. Pak se provdala za dalšího fyzika, Curieho, a nakonec byla držitelkou Nobelovy ceny. Tak to jenom k tomu, že mnohdy není ve své zemi nikdo prorokem. Já jsem teda paní Pekovou slyšela několikrát. Ne, to je v pořádku. Její věc se mi teda zdále, to vysvětlovala velice fundovaně. Ona nějaký ty výzkumy dělala i ve své laboratoři a nevidím důvod, proč by měla nějakým způsobem mlhat. Nevím, co by z toho měla. Ano. Nevím, co by z toho měla, že ona z toho měla příjemnosti. Ano, jenom nepříjemnosti, ano. Jako, tak to je můj název na to a nejsem biochemik, takže bohužel nemůžu soudit a co je fake a co není. Tak je dneska strašně těžký rozpoznat. Mm-hmm. Já jsem ale neřekl, že ona dělá fakey. Já jsem se vyjádřil proti tomu videu toho údajného německého právníka. Jo, to jasný. Jsem to. Pokud se týká Pekové, tak říkám, já jsem napsal dvakrát rozbor toho, co říkala. S něčím jsem tam souhlasil, k něčemu jsem se vyjádřil s určitou skepsi, jakoby odborná polemika. Každý si to může na mém blogu přečíst, to bylo někdy na jaře. A pak jsem ji sledoval dál a doufal jsem, že bude přinášet něco nového. A co mě překvapilo, že za ty měsíce, které mezi tím proběhly, tak se to její vidění té problematiky nikam neposunulo. Jo, to... No, ono se ani posunout nemohlo, protože ona se ukázala jako nepopulární a ona se potom stáhla.
Ano, ona, já jsem s ní hovořil a no, ona nechtěla vůbec v médiích hovořit. Jo, takže já se ale ona se občas vyjadřuje, to není pravda, že by se nevyjadřovala, občas se objeví něco, co píše, to za prvé, a za druhé v tom, co píše, nejsou reflektovány nové poznatky z odborné sféry. To mě překvapilo nejvíc. Já jsem nic víc neřekl, ale zatím, že se její poznání neposouvá tak, jak bych to čekal, a že mě to zklamalo, tak zatím si prostě stojím. Tak určitě, každý máme na to svůj názor. Ještě bych se chtěla zeptat na pan Primula, je to 14 dní, měl údajně říci, četla jsem to i na novým. Tak teď vás taky neslyším. A slyšíte teďkon? Ano. Halo? Ano, slyšíme. Ještě bych se chtěla zeptat na jednu věc, jak jsou ty statistiky o počtu nemocných. Tak četla jsem dokonce na novinka, nebo na Seznamu, že pan Primula řekl, že hledají místa pro pacienty, kteří jsou v nemocnicích a nemůžou, i když jsou vyléčení, a nemůžou je nikam dát, protože třeba dvoje důchodců je nechtějí přibírat zpátky. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli nevíte náhodou to, že jste, to je ten počet těch lidí, kteří vlastně už jsou vyléčení, ale stále jsou na těch lůžkách, jsou započítáni do toho celkového počtu nemocných, co vidíme tady pořád v těch statistikách. Podle pana Marka Obertela převčírem, tak ano. Takže ano, vlastně bychom mohli počítat s tím, že 40% vlastně těch lidí jakoby by z toho mohlo eventuálně vypadnout. Jenom protože jsou na těch sociálních lůžkách, tak jsou započítáni do těch nemocných. Chápu to dobře. Ano. Ten údaj také těch, kolik je jich na lůžkách, není tak významný. Tam má smysl sledovat. Ten počet úmrtí a podle těch počet úmrtí za týden. Když se najdete na stránky COVID-19, realizací pacientů s COVID-19, je tam graf, tak tam jsou dva. Jeden je modrý a jeden je červený. Červený jsou těžké případy a modrý jsou všechny případy. Tak má smysl sledovat jenom ten červený. Mm-hmm. Ale potom je to vlastně, jakoby, víte co, když se to podíváte a vidíte, tak to je strašné číslo. Jo? Když to vidíte takhle napsané tam jakoby v tom přímo. A pak se vlastně dovídáme, že nějaký ty lidi jsou vlastně už jakoby vyléčení. To nejsou ani lepší případy, tam je víc otázek i z působu testování těma tyčinkama, tak podle Marka Obertela, který se s tím setkává v praxi, tak oni nespecifikují pouze COVID-19, ale oni detekují třeba i virus, on ho tam jmenoval, já nevím, jak se jmenuje, virus chřipky. Jo, takže To ne přímo virus chřipky, ale tam je to tak, že jestliže to mám detekovat, tak já při těch koncentracích, které jsou, tak to nezaznamenám tou technikou, ta, která je dostupná, aby to vůbec bylo proveditelné, aby se to dalo zaplatit, to testování. Takže oni ho namnoží. Ten materiál se namnoží tak, aby byl zjistitelný. Tím namnožením tam vzniká možnost, že se tam namnoží něco, co s tím virem nemá společného nic, ztrácí se jako ta vypovídací schopnost, čili ne všechny, ten test není absolutně spolehlivý, je tam dost velké procento jakoby omylu v toho textu, toho testu. Uh-huh. Ale když se člověk podívá, to si může přepočítat každý, když bude mít dost času. A vezme si, jak se vyvíjela časová řada počtu testů, tu nějakým způsobem vyhladí, protože se v různé dny dělá různý počet testů a taky jsou tam běžné statistické výchylky, tak když si tu řadu vyhladí jako sedmidenní průměr, to je takové nejlepší, a pak se podívá o 2 až 3 týdny se zpožděním, kolik přibylo těžkých případů, a o další týden a něco později, kolik lidí umřelo, tak ty proporce mezi počtem nových případů, jakkoliv to není úplně spolehlivé, už přesně evidovaným počtem těžkých případů a následně počtem úmrtí, tak ten poměr zůstává v podstatě stejný. A teď je zajímavá věc, tam bych potřeboval, kdyby nějaký statistik se na to podíval, já na to nemám kapacitu, protože já se tím neživím, já tady z toho vůbec nic nemám, tak kdyby se někdo podíval, zda v době, když tady bylo méně případů a oproti tomu, když ten počet případů narůstá, neboli jak já říkám v té své terminologii, která nemusí být úplně adekvátní, ale já se domnívám, že na něco je, když je ten virus ve více sklidněném stavu a když je ve více nesklidněném stavu, když se víc zdivočí, tak ten nárůst je potom nadproporcionální. Neboli čím je ten virus divoký víc, když to řeknu laicky, tak tím nejenom proporcionálně napadá víc lidí, ale nadproporcionálně napadá více lidí závažným způsobem, že to může mít za následek až úmrtí.
Rozumíme, jo? Zhruba, jestli jsem to řekl. Tak něco rozumitelně. Paní Šárko, díky za zavolání. Dobře. Musím jít na další otázky. Děkuji, mějte se hezky. Naschledanou. Tak, my jdeme na další otázku. Já jenom se si to otevřu. Tady charisma mokrého hadru je převzato od Nigela Farage. Takto počastoval nově zvoleného šefa Evropské komise Hermana von Rompuy tehdy, který byl dosazen nikoli zvolen, aniž by kdo věděl, na základě čeho, píše Dan Solomouce. Tak to já jsem nevěděl, že to Nigel Farage tohleto prohlásil. Já jsem to četl až od Petra Hájka a hrozně se mi to líbilo. Takže, mně se to taky líbí a taky děkuji posluchačovi za rozšíření svých horizontů, ale je to výstižný. A to jsme ještě za Rampuje nevěděli, že přijdou ještě horší časy. Ano, protože ten nebyl z těch nejhorších. A jinak, co se týče toho, že ho nikdo nevolil pro pana posluchače Dana, to je běžná praxe. Komise se nevolí, komise se jmenuje. Tak tady tento. Zdravím, pánové, tenhle křovinařez, tak to je starý, se mi tam dostalo, tak to se musím podívat. Dneska nový, tak tohle to je stará, ta tady. Pane Vladimíre, jaký je váš názor a vašeho hosta, který se opět objevil na poklekávání fotbalistů za BLM? Pokud by zemřel mistr Evropy z roku 67, pan Panenka, nejsem si jist, že by mu byla uspořádána taková pěta, píše Martin Spacova. Martine Spacova, dneska jsem četl, že včera jsem už četl, že Antonín Panenka měl zápal plic, už je po týdnu, hospitalizace je doma v domácím ošetřování, takže to s tím, že byl na umření, jak se psalo, nebylo zase tak horké, protože jsem se dneska kontaktoval jednoho známého lékaře a on říkal, že při těžkém zápalu plic by ho během týdne nepustili domů. A mě by zajímal názor pana docenta na to poklekávání kvůli těm BLM, jak naši fotbalisti národní manšaftu ve Skotsku poklekli před těma BLM. No naprostá magořina. Já se divím, že tam nebyl jediný, který by to neudělal. Například piloti... Na F1-čkách Raikkonen, že jo? Teď jsem to chtěl říct, Raikkonen, ano. Ano, no prostě já za to se stydím. No. Ano, tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Po projevech Babiše a Primuly to vypadá, že čísla nakažených rostou proto, že občané nosí roušky na křivo, píše Ivana. No to je takovej počťouch, ale myslím si, že je potřeba tu situaci brát vážně, že Primula samozřejmě pochopil, že to je jeho hvězdná chvíle a možná má i určité hodně velké ambice, protože budou různé volby nejrůznějšího druhu. Teď jsem to takhle decentně naznačil. Není to z mé hlavy, poradil mě to jeden velmi moudrý a známý člověk, ale já bych to sledoval věcně. Víte, když v téhle situaci, která se rychle mění, máte vymýšlet, jak to omezit, aby se podařilo ten virus sklidnit a aby to přineslo co nejméně škod a naštvalo co nejméně lidí, a co nejméně se to dezinterpretovalo, tak já vůbec nezávidím tady v tomto Primulovi. On podle mě dělá, co může a těžko by to kdo dokázal dělat lépe. Já třeba jako ministra Vojtěcha lidsky mě byl blížší, jo, příjemnější, ale ono to chtělo někoho razantnějšího a jak já říkám, vždycky zaplať pámu, že to je jenom plukovník a ne generál, protože naši generálové by možná to spackali víc. V Izraeli generál patrně pomůže, v Izraeli se to začalo výrazně sklidňovat. Já doufám, že my nepůjdeme až na hranici těch opatření, které byly v Izraeli, ale že půjdeme nějakým tím racionálně nejúnosnějším způsobem k tomu sklidnění víru. A teď pozor, tam je strašně důležité, že jakmile on se začne sklidňovat, tak v tu chvíli by se měli ozvat všichni rozumní lidé, aby už nedopustili to znovu zdivočení víru. Tam půjde o hodně. Jak se začne uklidňovat, tak mu musíme pomoct. A já jsem tady, když jsem nedávno psal článek do Parlamentních listů, tak jsem si vzpomněl na jeden strašně poučný moment
z mého oblíbeného spisovatele Fulč, když on vzpomíná na to, jak mladý kluk byl na brigádě, kde ho drželi v podmínkách, které se mu nelíbily, moc práce a každý den jenom buřty se zelím, jídlu, z čehož mu bylo už špatně a stěžoval si rozhorleně, že je potřeba něco dělat svýmu staršímu kamarádovi, který tam pracoval na stálo, který ho uznával jako neformální autoritu, který prošel koncentrákem, jakožto žid. A ten mu říkal, víš, Fulčume, tak říká, tvůj problém je v tom, že nedokážeš rozlišit mezi nepohodlím a problémem. A to je strašně silný, doporučuji každému, aby si to Fulčuma přečetl a tady tuhle povídku, a oni to jsou tam jiný skvělí. Jestli chceme nemít problém, nebo mít co nejmenší problém, tak musíme projít obdobím nepohodlí. To je prostě, jinak to nepůjde. Tak máme tady další dotaz, ale nejdřív mu telefonát. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Pakapale, dobrý večer, pane docente, prosím vás, chtěl jsem se zeptat. Petr Rusín, abych nezapomněl. Takhle, celý národ je dodivčenej z Prymluvýho vyjádření. Jo? To je furt jenom samý prostě šílený názory, s kamenou tváří, úplně tohle, vytratila se naprosto lidskost toho. Co si pan docent i vypadá Kapale, prosím vás, myslíte o tom, že třeba řekne, hele, zatneme lika zuby, měsíc to bude stát za prd prostě a jdeme dál, nebo něco takové trochu lidskosti, kdy tam není úsměv, tam není, to je tak šílený, tady lidi jsou úplně doblblí z toho, jako jo, trochu prostě optimismu, jo, prostě za měsíc to bude dobrý, za dva měsíce, dobrý, hele, jedeme dál, jo, já bych chtěl slyšet váš názor na to, protože to je furt jenom kamenná tvář, to je jak Stumbarfírer, to je úplně hrůza, tak já jsem se chtěl zeptat, co si o to myslíte vy, jako proč furt takovýhle strašný hrůzy, jako tady pustí do světa. Dobře, to je všechno. Děkujeme. Tak jo. Mějte jo, se. Naschledanou. Pane docente, tak co říkáte kamenné tváři a la Buster Keaton pana Primuly? No Buster Keaton měl trochu jinou, měl kamennou tvář kojence. Ano, ano, já vím. Dobře, pamatuji, ale můžeme mi ho vůbec vzpomínat? Když on přece tam na té lokomotivě reprezentuje ty rasistický Jižany. Ano. To už, ano. Už, toho vůbec už nemůžeme vzpomínat. To nemůžeme. To je ne, ne, hrozný, ne? Ne. Ale abych se nevyhýbal té otázce. Já si myslím, já možná bych to říkal s větším úsměvem, nemám tu příležitost a vůbec toho nelituji. Já si myslím, že on možná nasadil správný tón, ať by nasadil jakýkoliv, tak by se stejně do něho pustili ti zpochybňovači. Vnímejme to, jak to je. Já osobně souhlasím snad s jednou věcí, protože už jsou pamětník, tak ve chvíli, když já jsem ho slyšel, jak vyhlašuje ta opatření o tom, že jsou šílené, to nemyslím. To je opravdu racionální kompromis. A jestli si někdo myslí, že ne, tak já rád uslyším, to nelíbí. Já znám konkrétní případy, kdy v konkrétní situaci to působí až komicky nebo nelogicky, ale když se hledají obecně přijatý opatření, tak ono to opravdu nejde jinak. To potom každý je chytřejší, jak on by to vyhlásil. Ale tedy, když se volá trochu po humoru, když on to vyhlašoval, tak Vladimíre, vy určitě si vzpomenete, že mám pravdu. Takhle vyhlašoval za přítomnosti, taky myslím, tam za ním někdo stál, oznámení o vyhlášení výjimečného stavu. Teď v roce, abych se trefil, to byla polovina 80. let, Jaruzelský v Polsku. Polsku, ano, no tak Polsku, Jaruzelský byl taky kamenná tvář, ano, ten taky neměl vůbec mimiku žánu, ale přesně tak, pamatuju si na a to. A mimo jiné, já si stejně myslím, že on tomu, pro tu záchranu Polska a pro to rozumné. Tak, zase nám to vypadlo. A došlo k nějakému krveprolití, takže. Ano, udělal hodně, já o tom vím, ano. Tak, co se týče ještě, zeptal pan posluchač, tak já tvrdím jednu věc. Jsou lidé, kteří se usmívají tak nějak od přirozenosti. Jsou lidé, kteří se tváří příjemně, protože jim to dáno přírodou. A jsou lidé, kteří se tváří jako kakabusové a nemusí to ani tak myslet a je jim to taky dáno přírodou. To je jedna věc. A druhá věc. Musíme si uvědomit, že pan Primula byl celý život voják. A vojáci, když jsou ve vyšších hodnostech, tak oni se jim to dostane do krve, a oni nemůžou před těmi podřízenými přeci ukazovat nějakou lidskou tvář. Takoví vojáci, ty vysocí důstojníci, tak to by museli být sakra kabrňáci, aby si tu
aby si tu prestiž u těch nižších šarží a u vojáků zasloužili i, nebo vysloužili, i když by se chovali přirozeně a příjemně. Pan Primula to má takhle už zřejmě dané. No, já ještě jednu věc k tomu. My máme kolegu, který, aby ty studenty povzbudil, tak se na ně usmívá, když je zkouší. A to se usmívá, i když už je to tragicky. Se ví, že ten student tu zkoušku asi neudělá. To dělá i u státní zkoušek. No, místo, aby si studenti řekli, tak on nás chtěl do poslední chvíle povzbudit, přišlo na něho několik stížností, že se na ně směje, aby je mohl vyhodit. Rozumíte? Všem ano, se nikdy nezavděčí. Přesně tak. A jo, čili proto já tyhle věci, tady je každý chytrá, když do toho kibicuje, já do toho to bych nekibicoval. Já si všimám jiných podstatných věcí. Dneska mimo jiné skvěle k té otázce svobody a nesvobody napsala na Novou republiku Lenka Procházková, napsala naprosto skvělý, až filozoficky laděný článek, doporučuji každému si přečíst. Moc krásný. Tak já teďka musím odmítnout telefonát, protože jsem měl teď telefonát, teďka vezmeme SMSku. Zdravím do studia. Nechápu, co by bylo divného na lidském zásahu do viru nebo na patentu na takto modifikovaný virus. Patentů na modifikované viry je celá, řada. Používají se například k distribuci genetické modifikace do buněk těl vyšších organismů. Dokonce se úřady průmyslových vlastnictví po celém světě shodují, že patentovat lze jen viry modifikované na genetické úrovni, nikoli vzniklé cestami šlechtění. Patentovaný virus není samo o sobě nic divného. Zdraví posluchač Viki. Já to beru jako cenné doplnění. Já jsem v té odpovědi tehdy chtěl, že kdyby to byl výsledek genetické manipulace, tak by nebyl v tom přirozeném prostředí tak odolný. To prostě to narušení těch přírodních věcí tak, aby ten organismus v tom velmi tvrdém prostředí přežíval, tak to řekneme, zabýval, tak ví, k určitým úsekům, když ten zmanipulovaný genetický objekt, tak potřebujeme, tak to jde, ale jinak on by byl velmi nestabilní v divoké přírodě. Zrovna tak jako kukuřice, my vyšlechtíme, aby byla odolná proti nějakému viru, vysadili bychom ji do přírody a ona by tam velmi rychle chcípla. Kdo pěstuje primulky, teďka mám na mysli s tím měkkým i na zahradě a má ty šlechtěné, tak ví, jak velmi rychle se buď to přizpůsobí té přírodě a vrátí se k tomu původnímu genetickému základu, anebo jak rychle je ta příroda porazí. Zatím je ten přírodní základ opravdu mnohem silnější než to, co umíme, a možná zaplať pánbu. Tak teďka máte štěstí, pane docente, že už nežije Nikita Chruščov. Takhle mu tu jeho modifikovanou kukuřici znectít, to by tak nenechal. To by začal zase mlátit botou do řečnického pultu. Ne, ne, za jeho času to byla obyčejná kukuřice. A pokud se týká, tak to nebyla geneticky zmutovaná, to byla ta lisenkovská pětiklasa, no, ano, která byla přilepená lepidlem těch klasích. Jo? A fakt je, že on tomu podvodníkovi Lisenkovi uvěřil. No? Tak teď máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím, pane Kapale, zdravím taky vašeho hosta. Bohužel zapnul jsem to pozdě, takže jeho jméno neznám. Jo? Je to docent Radim Valenčík. Prosím? Docent Radim Valenčík. No, takže zdravím pana docenta. A chtěl bych jenom panu docentovi vzkázat, že můj názor je na to, že pan Primula není nic jiného, jenom podvodník, který se chce obohacovat na těch vakcínách a tak dále a tak dále. Jo? A omlouvám se, že jsem se nepředstavil, jmenuji se Mirek, Severní Morava. No, máte takový názor, určitě máte ověřené zdroje, určitě ti, kteří o něm píší různé pomluvy, tak už podali trestní oznámení, určitě už ho šetří orgány. Já bych si počkal až na ten výsledek šetření. Respektive my Češi máme jednu vlastnost. Na Facebooku, na internetu to napadlo, omlouvám se. A taky jeho dcera se pěkně obohatila v Hradecké nemocnici. Takže, jo, vy jste byl u toho. Takže mého názoru, pane docente, je pan Primula takzvaný typ českého Mengeleho. Zdravím vás, tej hezký zbytek večeru. Naschle. Naschle, ano. Taky hezký zbytek večera. Ano. Tak tady jsme viděli jednu z typických českých vlastností, že si cokoliv, co představuje určitou šanci, tak musíme okamžitě poblejt a pak se stěžujeme, do jaký situace jsme se dostali. No. Fakt je ten, že tam odešel pan Primula, minister Primula,
z Hradecké, nebo z čela Hradecké nemocnice odešel nuceně. Byla to tenkrát velká aféra, prošetřovala to policie. Bohužel jsme se v médiích nedostali výsledek, nedočetli a nedozvěděli výsledek vyšetřování. Takže to je taky fakt. Ale jdeme na no a je zavřený někde na Mírově nebo podobně? Já nevím, jak to dopadlo, nevím nic, jenom vím o tom a to říkali lidé z Hradecké nemocnice, protože tři z nich byli lékaři na našem srazu, tak, ale ty to neříkali teda tohleto, to jsem se dověděl od jiného lékaře, že tam byly nějaké takové divné maniéry. Zkrátka byl nucen odejít z čela té nemocnice Hradecké. No to běžně v téhle branži je. Když není zavřený, tak asi to mělo jiné příčiny. My už jsme se bavili o tom, jak se dostal Macron k moci a jak byl odrovnaný ten kandidát před ním. Já bych přece jenom vždycky zaprvé dával lidem šanci, ať se projeví, jak zvládají to, co dělají. A za druhé bych byl vůči těmhle difamačním aktivitám velmi obezřetný, protože my jsme velmi zranitelný region, my nemáme zpravodajskou službu, která by chránila nás před manipulacemi zvenčí, my nejsme chráněni ani před těmi vlivy, které se prosazují přes ty sítě, které jsou založeny na poskytování inside informací, a nechat si každého odstřelit formou difamační, tak to by byl konec národa, to by jsme nebyli národní sílou, čili posuzujme to jako s určitou zodpovědností. Já bych se vám přiznal, tak mě osoba pana Primulu je v celku jako minulost a to je mi v celku lhostejná, protože, jak jste říkal správně, jestli tam je nějaké pochybení, měla by to šetřit policie, ale já hodnotím jeho konání, co by ministra zdravotnictví. A musím říct, že on mnohdy rychleji mluví, než myslí, protože on taky prohlásil, že nevylučuje i omezení vycházení po 22. hodině. Mimochodem je to třeba v Izraeli, tam se po 22. hodině nesmí chodit ven, ale nakonec tam se nesmí ani přes den. Se nesmílo chodit ani přes den. Ne, ano, 500 metrů od bydliště maximálně nakoupit a jeden člověk z rodiny. A když ta lékárna v Izraeli je dál než 500 metrů, tak tam nesmí ten člověk dojít nebo dojet, ale musí si to nechat přivíst. Ano. Jo, takže takhle to tam je. Tak, no, protože já jsem říkal, že my se doufám téhle krajnosti obejdeme a on se o to snaží. Jo? Mě může být ukradený, ale přesně přece tak. Jenom toto je určitá šance, že se tady zavede určitá pravidla. Stejně bude nejdůležitější, jak to budou brát lidé z dola. A proto se mně nelíbí, jak někteří tím, že to personifikují, hledají záminky, už podrývají tu autoritu toho, co stejně budeme muset dělat, že si některé akce, které by mohly velmi vyvolat nebezpečné šíření víru, prostě nebudeme moc dovolit. Tak blíží se 9. hodina, takže mu ještě jednu otázku. Dobrý večer, zdravím pana docenta a pana Kapala. Otázka. Může zdravotní krize vyústit v nepokoje obyvatel Česka, ale i Evropy? Svět se zbláznil. Popíráme tradiční rodinu, nevážíme si přírody, etnické problémy. No co nás ještě čeká? Díky za odpověď. Ptá se Pavel z Pardubic. Může, ale doufejme, že ne u nás. Já si myslím, že zatím v dohledné době se u nás nemůže dojít k rabování, že u nás přece jenom těch pojistek toho, aby to u nás jakž tak fungovalo, je více. Já jsem vždycky snil o tom a dlouhodobu to tak vycházelo, že budeme ostrovem klidu v té střední Evropě a že budeme schopni se aktivně podílet na posilování toho austrijského středu Evropy, toho středoevropanství, toho středounijního prostoru jako alternativy selhávajícího západu Evropy. Myslím si, že ta šance ještě není úplně ztracená, ale bude velmi těžké se k tomu vrátit. Bude to chtít mnohem větší používání rozumu. Já jsem kdysi napsal knížku Lidé, ještě máte rozum, dneska bych ji spíš dal název Lidé, proč jste ztratili rozum pod vlivem určitých aktivit, ale pořád to ještě neberu jako pořád se ještě můžeme vrátit do normálu a prostě používejme ten rozum a nenechejme se vtáhnout do her, které nejsou naše hry, které se hrají mimo naší zemi. My máme pořád na to, aby jsme to zvládli.
Já doufám, že to zvládneme, protože pokud bychom to nezvládli, tak by ten život nestal za nic, co si budeme povídat. Nicméně poslední informaci, kterou jsem se dočetl dneska, WHO nedoporučuje to uzamčení národa, oni používají tu ošklivý anglický, ten anglický termín lockdown, tak to nedoporučují, ale spíše doporučují odpovědnost obyvatel, aby dodržovali ty předepsané vzdálenosti, roušky a hlavně dodržovat hygienické normativy, to znamená dezinfekce rukou, mít si ruce hodně a tohleto. A ten lockdown, že by v podstatě nic moc, říká WHO, kterému teda taky nevěřím. Že by to jako... jsem chtěl říct, když jsme se shodli na tom, že WHO je říká jednou to, po druhé to plácá se v tom, spousta věcí je tam i falešných doporučení, řiďme se vlastním rozumem. A to, že všechny změny začínají spíše z dola, to znamená tím, o čem je člověk přesvědčen, když používá rozum, že je cennější, to na to nepotřebujeme WHO. Přesně tak, ale já jenom říkám, dneska jsem to četl, jak vyjádří zase, že ty lockdowny, že jsou nesmysl. Tak oni říkali už předtím, že zavírání hranic nadávali nám, že jsme byli první a nakonec se ukázalo, že to bylo jedině rozumně. A kdybychom je bývali, nechali zavřený, možná, že bychom toho koronaviru tady měli méně. Kdo ví? Tak, pane docente, máme po 9. hodině. Já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas. Bylo to zajímavé povídání a já vám přeju, aby se vám vaše práce dařila. Přeju vám, abyste co nejdřív mohl zase normálně vyučovat, aby se otevřely normálně školy. To znamená, že by bylo potom nebezpečí toho koronáče a nám všem přeju, aby se nám to vyhýbalo. Tak taky, držím palce, pozdravujte manželku a těším se zase, když sejdeme. Díky všem, co vydrželi sledovat tak dlouho. Mějte se moc hezky a dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Radimem Valenčíkem a písničku, já během písničky předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a zítra se těším zase naslyšenou od 19 hodin. Budeme se bavit se sociologem Petrem Hamplem o tom, proč je český národ takový, jaký je. Takže to bylo ode mě dneska všechno a já se zatím s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.